Speaking. Víš, že mi pěkně sereš. Ja. Bye bye. Tak nezdíl. Dobytek. Je tady Karlec. Pan Karlec? No. Hello, Karlec. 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 To je pan Karlec? Sticha, madam. Originál. To stačí, pane Karlec. Půjde v kůže schůlený. Ještě doby. Pan Budeš? Nevěděl jsem, že znáš Budeše. Jsme v opuštěném území. Víš, co to za hajzla? Chmelko, dej mi pokoj, jo? První boss mi dáváš bez náhlenia. Pápus. Světla jsou blízké, zem vzdálená. Hello, gentlemen. Prvýkrát střiažku v kolenách. Neviděla jsem vás někde. V jednom filme z Američky. U lásky píše po stěnách. Pěkné, že? To your beauty. Starý můj za riekou je nádherný. Pozná nás od dětstva, jsme priateľmi. Chceš přes hubu? Dvojčatá, oči sviečok nám postačia. Prezradí nás správna šata. Už sme miešané dvojčatá. Co děláš, ty vole? Ale zapikně, to jsem v průseru. Michal je v průseru, rozumíš?